Jak tam nabíjá. Jo. A tak jasné. Ale jaký budu říkat, ale jeden je tady, mě rozstříleli hned. Jaj. Lebec, ne. Welcome to PUBG Mobile. To neukazuje vůbec. Tak divný. Ukaž to. Nějakou červenou zónu musíme najít. Ale jako mám tady ten tu katanu, ty vysvětlivky k tomu, tak já nevím. No tak jo. Ale to je fakt divný. Jako ani nevidím ale... nikde nic jako. No já nevím kam mám lenit teď. No tak jo. Ruiny, to dlouho nebyl. Tak to jo. Pejnan, jdu Pejnan. Do Pejnanu jdeme jo. Pejnan. A tak divný, tady vůbec nemáš jako, že by tady byl, ani život nevidíš, že bys měl nic? Mm-mm. Tak to zjistíme. Jako dobrý je neumírat, no, protože nevíš, jestli má život. No. Ale bylo by dobrý to zjistit potom nějak. Radši asi nechci. Uvidíme. To se nepotřebuji, kde jsme tady. Katana, kroky. Další kroky. Běž ho tady dozadu. Jo. Má dva hity. Anka. Já nahoře. Jo, mám katanu. Pěkně. Máte ho? Jo. To je jasný. Až je naproti byl někdo, jo? To pozor. Díky. Okay. Já to byl tvůj třetí. To byl můj, no. U mě? Mrkli. A uprchlík. Utíkalo nám odsud. Konečně druhá zbraň, jsem se neměl ani náboje. Dig, já jsem pick-upoval šestku a nevím, kde ho mám. U mě ne. Co? U mě už ani ten... To je Čech, to se teďka zabili. Fakt? To byl bot? No. Nevím. Můžeš to zjistit, tam to. To co jste teďka nokry, tak byl Čech, ale ty far. Fuck. On kempil za strom, tak nevím. A to byl Čech. Čeho, ten polský to ani nic není? Hej, auto u mě. Jen jedna go lobby. To je jenom jeden teda, no. Já mám skoro všechny skoupy, kromě dvojky. Jseš ty? A zabírám tu místo, nechci. Mhm. Já taky. Jedu si pro tebe. Nechcete někdo nějaký skoup? Jo. Až ke mi vyloutí toho mýho, tyjo. Tak to jo. Jedu. Ne. Ale kolem toho bootcampu bychom se mohli podívat, jestli tam není nějak jako zóna. Nemáš nějaký pětky, prosím tě? Ne, nemám. Kecáš. Počkej, do hodinky do kufru. Jereš? Vidíš to? Dík, stačí. Daj mi se to důle, nenájdem nějak ARK normálně. Bo já mám bursky. Tady je AKčko. Mark the location. Ale tady není ani ten ukazatel toho jako respawn battle, takže nevím, jestli tady je. To je divný. Zjistím, až umřeš. Já to chci zjistit u tebe. To bylo někdo zjistil.
Já tam na tom nejsem, Mikael, prosím na single. Aj, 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 Becha. Pojedem tam. Tady někde, jo? Nevím kde, v trávě, jako. Ej. Tak jdeme za fešákem. Jsme, než jsme rozdělení. Doufám, že mi zabijou toho bota mýho, tyho, přijetýho. Ale bootcamp je furt stejný, tak já nevím. Nevím. Tady je, ten mod tady je, ale jak když tady není, tak nevím. To bylo i předtím, jak byl ten anime. No. To bylo. To bylo taky takový jako, byl tady event, jak tady event, ale jako. Ten event byl za Pajnanem, tyjo, tady někde úplně. DBS, no tak. Ještě TikTok nějaký. Jaj. Tady jsou, jo? Watch out! Je tam to DBS, tak se tam můžete podívat. Jo. Ty krása. Tak najď ho, já mám taky DBS. Ukážeme sílu DBS. Jo. Light power. Pacha si tam gran, a vlastně ti to nic nebude. Ležíš, no? Na... Prosím. Čtej. Milu tě dávo, milu tě. No vypí to, pane. To jo, a nás ten, nás za ten cover nemiluje, že? To thank you. No, vy jste ho nezvedli totiž. Já jsem odkryl vlastním tělem. Počkej, Berně. To jo, no. Dělej. No time. Dělám. No time, no kill. Co? Já tady. Ne. Co to je? A na hangárech asi. Jo, na hangárech. Ne, on taky zabij tohohle. No tak to ne. Jedu pryč. Ne, ty vyskoč. Ty dovezu do půlky, to je prostě půlky, no. Eventu, teda eventu, bootcampu. Žež to na ní nejde, ale. Hodím tě tady doprostřed. Jo, je tady! Na hlavu. Jeden. Jo, auto. Okay. Healuje se, ne, utíká pryč. A taky healu. Debes, ne. No. Jak switchl to na debesko, tak jsem hned musel pryč. Eriku, nech si ho, prosím tě. Thank you. To je tak vlíková vesta na těch kamenech u mě. To je bez MK. Ty, já si na dálku začnu hrát AKčko. Já jsem říkal, že tě odvezu do budkej. Je to dobrý AKčko na dálku. Když se dáš bez scope. A zde šestkou, ty kokos. Krásně. Co si právě ty, já jsem si právě nastavil nad tím Asusu, si můžu nastavit takovou jako tečku doprostřed obrazovky. A to je hrozně super u spoustu jako no scope, když nemáš scope, to je jediná věc asi CZ. Před nám auto, čtyrka. Dostal hit. Zrovna mi musíš zastavit před kamerou. To mám blbej grid, no ne, mám do... auto za náma. Zastavili. Jeden. Já bych šel. Dva. Druhý nemá. To jsou nokli oba? Nejsou. On má hák. Tak to jo. On zapomněl, že tady je hák zase, ty. Watch out! Tento kámen.
Dostal hity. OK. Sebral ten hák určitě, co? No, jasně. Jo. Jaký kamen? On tam chtěl doletět za ním. Jde? To podle mě nedoletíš. Kamen, jde. Mě nejde letět dopředu třeba. Já ho mám taky, že jsem ho sebral. No to já ti nepovím. To kdybych viděl, tak už tady lítám dávno. Pěkně. Tady měl být benzín. A já jsem ho nesebral právě, já jsem si říkal, přeci nemám samohonku, nebudem posílat. Tady je benzín, no to říkám. A? Mám. Judroková huma, ty brďo. A skoro, toto. A se tady rozlínu, nikdo nevidím. Marked a location. Já ho vidím. Na kopci nahoře. Tady někde. Watch out. Pojď ho. Na tanku na Ponsku, kde je hodr tam, kde je hrdlo. Je tam kolo. Dobrý to, Eriku. On nám hlám na něj. Čau. Kudom další. Je víc. Já ještě krovky mám. Další. Super. Poslední. Easy peasy, mám on tu easy. Thank you. Okay. A tohle je docela dobrá ta katana, běhá tady s tou katanou, víš, že tě jako neto zabije v tom. Že toho Snakea nevidí, že tady je. Jo. Ale ležel tady full squad a tyjo. To jsem taky neviděl. Kás by se střelba tyjo. No. Já se tam pan. Šel jsem najít s ním s katanou. Yeah. Už jsem byl blízko. Já jsem byl blízko. No to tak jsi střílel na dálku, že já měl katanu. No. Už by konečně povedená hra dneska. Kroky další. Thank you. Co tady berou, kurza kurza. Já další. To zdolný na největším high groundu. To oh, bebe. Já si sradu. Aha, no. Další snake. Leží tady někde kluci, leží kluci, jo? Využijte katanu, využijte katanu, poradí. Tady někde. Paráda. Jo, to bylo poslední? Jo, můžu vidět. We are number one. Tak quick to vás. Převáci to je rozdíl. Sjedli tu na ty vole bouště. A to co to je za Sunhawk, tyjo? To je všichni kempy úplně. To asi je na Sunhawku normálně, no, v té trávě. No. To je ležela, půlka mapy ležela prostě tady na tým. Ukáž, ale myčtej asi, ne, to je myčtej, ne? To nebudu, to už nebudu používat tu katanu jako včera, jako, to už nefunguje tolik. Jo, prečo hrám na weapon, to let's go, tak to bude moc šlak. Jestli se dívám dobře na mapu, tak myčtej nic mění. No. Tak to je aspoň vidět, ne, hodně. Jak ten Sunhawk? Na Sunhawku není event, podle mě. No, ale přitom to ukazuje, jako že... Ten,
Patriku, bacha na tu katanu, jo? Už to nevykryje jako včera. Už dostáváš hity přes to. Já jsem si hovoril, jsem včera hovoril. Jsem na to umřel dvakrát. To je to příliš dobře. No, bylo to moc, ne? Jsem hovoril, že to asi nevím. Já nevím, jak to skáče. Jak ne, kolik metrů se skáče? 400 pade, myslím. Jo, 400 pade, přesně. Pešan dělá, že neví, ale ví. Já nehraju, jako levek. Ani já. Teda jsem ho zapal asi. Já jo. Já jsem když si hrával hodně, on byl super. Pokračí mesec. To tam. Sakra, trošil jsem se na stranu. On tě pak vlastně než nebavit tím, jak je rychlej. Protože mě to nebaví, pane. Nevěřím. A co modrou věc, to tě jak vůbec někdy to tě. Že bych to pomohl. Nemám životy. Tak healuj. To všechny pětky dnes, ale. Já mám 60. Já, on je na trati. Čekaj. Jaký rjošku. Co ti dává ten? Tohle je problém. Máte ho nahyd, jo? Máte ho nahyd, když tak to u vás. Thank you. Mám to další jen teď. Já si nemám. Já mám. Nějaký hacker Joško, jako. Jsme zabili hacker Joško. Slova. Jau. Čo mi to? Hej. Má hit. Já. Na kolej? Čím je hoči? Někdo aspoň bandaž. Marked a location. To je jeden. Jo. Hodil mimo otou. Jsou mrtvý. Super. Hacker pečko. To bude čiž Slovák. Mhm. Pomož mi fešo. Jo, však jdu. Kukal jo mi se nepíše. Nemáš bandáže? Nemám vůbec nic. Sakra. A fešo. On má všechno. Já se tady vůbec nevyznám. Ježiš, no. No. Ani nic na moje strachy. Mohlo to udělat. Já už nechcem. Ne, aha. Ty buzerant. Pěkně. Jedno z jiného noko. A tam ještě další, ale. Jedná jsem dorazil. Páťo, díky. Ty máš bandaž alebo něco nemáte? Vůbec nic, právě. Já nemám nič. Vůbec. Nemám ani životy. Když tu navidím bandaž, asi tam budem prebehnout na tu cestu. To jsem nezabil. Budeš dorážet, já taky. Myslím, že tu kajdeš, ale ne. No počkej, počkej, já mám nějakou vysílačku, co to je? Verho, klíč, já mám klíč, to je klíč. Sakra, já se tomu to hýval. On tě nedorazil, tyjo. No. Vážně máš. Já jsem si myslel, že tam je, ale nevím. Já mám klíč, počkej, ale nevím vůbec, jak to funguje. Use. Ale, já jsem něco otevřel. Jo. Aha. Ten na dálku. A já to chcem vidět. Aha. Já jsem otevřel tu velkou budovu. Dálkový ovlád. Dálkový ovládání, ty. Zase. Díky. Dostal hlavu, ne? Já jsem viděl, jak se nemůžeš trefit.
A to není trečí. Vždyť jsi to nechal nechat. A to není trečí, že jo. Já myslím, že aj tu je. A? To, čo si s tím... to se dalo zničit? Jo, jo, to když zničíš, tak se ti otevře taková ta budova. A to si musím zničit. Všechny no, ale tu budovu jsem otevřel já tím klíčem, takže si myslím, že už jsem to otevřel. Jau, já jsem zemřel. Hele, ale třeba Stop, teďka se kryje malý dvě dropový zbraně, tyjo. Jo? No. Možná to nějak vylepšili ten loot. Kdo to koupil? Patrik, kde jsi, Patriku? No však, tyjo, toho nejdeš peš. No protože mě tady zvonil telefon a hodinky vibrovaly, a tak jsem zkoumal, kdo mi volá. To jsem byl já. Nemáš jího stále? Jo, už mám, počkej, teda nebo nemám. Mám. Kámo, ale co to je? Pětkrát musím kliknout na nějakou blbou věc, aby mu... Ty vole, tak to je moc už. Nezomral jsem, to je dovolí. Můžu se zbavit dávě. No, nevadí. Nechte mě umřít. Já to nechci hrát. Hej, já prostě mám divný pocit, že ten event jako nebude moc líbit. Já nevím. Ne. Tady, tohle se naposledy řekl u toho anime, tyjo. Že mě to nebaví a že nechají umřít, tyjo. Ani ten zimní nebyl tak na hovno, tyjo. Ten zimní byl dobrý, ten byl v pohodě. No, jo. Doufám, že s tím něco udělají. A co? To ještě ten, to bude ten event prostě bude takovej. U mě kroky v budově. Nevím. Vonku je. Vyskočil. Vyskočil. Měl zabít bot. Ty zakáčka žije. No tak to jo. Ne, ne, ne. Ne. To je. Ne. Ty s nima člověk fajtí. To tě zachránil. On si to nechce přiznat. No. On ho zachránil, stále. Já tomu věří, že někdo tam ho zachraňoval. A právě jsem ho to ani nestal. Já vím, ale jako mi to nedalo prostě, viděl jsem tě, jak jsi tady v nouzi a říkám si, a já to nemůžu nechat. Jsem byl právě úplně v klidu zrovna, tě. Já vím, no. Amerko, grapplingy tady máte, kluci. Je tady workshop? Shop. I got supplies. Ale tady je. Nahoru, vpravo. Tady někde za kamerem. Taky jsem ho viděl. To je souboj o všetko. Ještě někde byla střelba, ne? Jo. Jo, na rikolu. On prostě čeká, až vylezu jen trošku víc, kam a začne šutit, to je posránek. Pěkně, Parťo. Té, chceš ho zapálit? Já ty zabil u kill, aha. Si říkám, co stojíš u tý krejtky. To tady docela neprůjezdný, jako.
Kdo mnou jsou? A to jsou ty MG. To mě vadí. MG je down. Kde jsi Nokol? Tady je Noklaj. Tu ne. A tam je Nok... Ne, tady je Noklaj. Nechám ho tam, on mě potřebuje zvolit. Kau kroky. Watch out. To čo sa s tým stalo? Rozbil som to celé. To možný. No víš, jo, akrát som sa nemohol trafiť nejdřív. No jednu ranu som udal. Victory belongs to us. Chtěl nechat. Však jsem pro týmovej, tak jsem chtěl nechat. Dva kvěry. Pojď asi s tom. Boom, hlava, což má, to je fešajno. Musel trefit. To byl? Hit? Aha. To vidět. Uí. Máš zajímavý sny. Ne, díky. Teď jezdí. A počkej, můžu taky jít prostě na to? Jakože třeba prostřed té zipline. Pěkný pagány, ty jo. To je nějaký rozebaný Arab s ukrajinskou vlajkou. Přijdu to. Asi. Přepáne. Já jdu semka na tu hlavní už nalezu. No tak ten jsou tady na hlavní, jo. To je čím molotov? Kolik? Cifera v kve. Jsem tady. Co je tu novýho? What the hell? Nový event. No to by... Je tady v baráku někdo? Jo. Tohle, hned free kill. A vidíš? To je ten, to je ten Kebula. Ty máš Kebulo. Tyjo, já tady po kuhry nejsem. Přijdu a už dám, už to byl hned z tohohle. Pagány kolik teda. Kamo, ne, nefunguje to, absolutně nefunguje, teď jsem běžel prostě prostě, totálně mě rozjebal. Máš tady takovou helmu, jo? Fakt. Neměl healy. Healy? Tady máš metky. Tady máš metky. Je, děkuju. Když to jdem, jak mám naspäť. Jo, tak já jsem šel zrovna za tebou. Jak to dopadl, dopadl. Ne. A další. Dostal. Já dostal. Bylo to. Je tady, jo. Nemá náboje, teď má druhou zbraň. Jo. Dával si to. My tady zpátky, aha. Tak Eriku, jeden je minimálně fotbalý. Dostal hlavu. Co se děje? To je taková tajná místnost. Tajná místnost lůže. Watch out. Já tam dva, jo. Ach jo, to je. Ty jsi mrtvej. Ne.
Jaj, záda. Ne. To zase mi to udělalo to předtím, že kdybych se mohl pohnout, tak jsem na tom trošku líp. Ale že se nemůžu hýbat. OK. Teď odtud musím vypadnout, musím odtud pryč, rychle. Bacha, bacha, bacha. Ty jsi šel zpátky, Lucifer, ne? Ano, já nevěděl, kam padl. Nemusím se mít to zpátky. Nemůžu prostě odtud utíct, jakože uplavu odsud a pavit. Nic, já zkusím jasno teďka, teď je změna. Změna je třeba. Kámo, tady není žádnej ten zelený smoke, tyjo. Já zrovna nedopadá. Musíš počkat, no. Ale jakože vůbec. Jakože oni se jí to spawnujou. Ne. To se tady berete všichni. Tak jako ty. Poletěli. Moji proti černým. Typní. Je to hologram pojebaný. Jsem si vás, když tak kluci na chvíli stlumil, jo, tak bacha, hologram, jo, je plná čtyřka. Hej, hej, hej. Musel jsem střelovat po nich. Tady zaplotám. A jsou tam dva. Jeden obíhá zleva. To házíš ty něco? Jo. Skoro. Ale pěkný. Tady kroky. Ne. Už se naučili hrozně kempy ty eventy, to je hrozně. To ty tam seš pořád? Já jsem myslel, že jsi venku. Jaha. Ne, mám si taky zem... Ne, píčo. Ach jo. Pojď to si. Musíte jít běhat jak... po celým píčo eventu, vole, stejně víkendu. Ne, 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 ne. Já tak ne. Tak nebo jdu za tebou. Taky. Za tebou. Já, ty už jsi mrtvej. Jo, protože vole klečí v rohu. Ty vole. Kde ten? Máme čekat jak na klienta. Já jim úplně šajné ty vole, co nedáš. No, tak to byl bot. To jsem to jsem si zvládl jako. Jo, jako. Zkušeně, zkušeně. A kde je ten respawn, ta chujeno? To ti neřeknu. Hledej, jen hledej. A co to nikde není, už. No, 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 no. Když půjdeš doprava, tak tam jsou cápci. Tam, přesně jak takáču měl. A tady. A tady ho máš. Dostaneš hrozně, protože to cítím. To je podpora, ty kam. Ty kam zmizel? Někdo ho použil. Běhaj, nedělej, nedělej to, to, nedělej to s tou katanou, nedělej to. Musíme nezmrknout, tady jsou dva normálně pak. No, Oj, jdou dva prostě. No. Kdybych měl katanu, tak to možná udělám. Lety, do... Ne, no, těžko, já jsem skočil do za jeden zepředu. O, pravda. Za to můžeš ty. Dostal celkem gangbang, no ale... To se stalo? Mě zmizel granát? To to bylo? Hej, já jsem měl dvě vteřiny, mě zmizel granát z ruky. Yes. Kam za bugovaní. Počkej, tak si, já si to kliknu, vždycky mi zmizí granát v ruce. Poděli, napiš, že tě podělali. Cítím se poškozen. Teď jsi refund. Cítím se poškozen. Ty je. Dej mu.
Ach jo. No jo, teď si začátečníka. Pěkně. Šum jeden. Máme. Pěkně. Good vibe. Zkušeně, kluci. Zkušeně. Jako nevím, co bys tam dělal bez Erika, jako fešajně. Jasné, já jsem jich to tak maximálně naháňal. Oni byli nervózní, že jsme dva, víš, právě díky tobě. No. Taktický boj. Prehrám. Psychický souboj no, prehrám. Přesně, prostě. Úplně se zničil psychicky, jako. Jo, ale když si řekneš, on skončil vlastně třetí život. Jo, dopadá další. Tady. Watch out. Skončil třetí život a furt je ve hře 46 lidí. Tak jako aktuálně. Jo, oni jsou dva? Tak bacha. To zase oni, ne? Jo. Ne. Je to on. To říkám. Ach jo. Je to... Já to nemůžem toto hrať. Nemo? Až bych tady nechal někdo. Jedno ze dvou klauveru a vždycky za nějaký tiket nebo co to je sbíráš nebo za to dostaneš. Jo, když tak Brawl Stars taková ta hra, kde hráš vlastně... Tak si to s náma slyšeli nezahraj. Taková liga animovaná. Šejna by to nebavilo, podle mě, ta hra. Asi ne. To, no, taky myslím. Ale to zábava. Víš, jak chceš odreagovat. Nesnáším tu hru. Aha. Ona tě miluje. Mhm. To na hore asi. To je něco jak můj život, já ho nesnášu, ale mě miluje. No. Ten pí na hore. Tady jsou dva. Vykomu s tím. Jaj, někdo zapálil. Ne. Já. Dík. Já. Kamo, co to je, vole, ten byl zapnutej. A nebo lagoval. Ne, on se reálně jako... Pomoc? Dobrý, já se tady vyžírám killy z botů. No já nemám heal, já mám tu. No, ale jeden se nevyžral, jeden vyžral nikdo jiný. Já bych potřeboval pomoc trošku. Jdeš na to sám. Jdu k tebe, jo. Je to je pode mnou. Jo, to zbyl ty? Kolik bys byl? Katana, ne. Tak já ti dám, vyměň to za heal, jestli máš navíc. Teď jsem ho použil na sebe. Hej, tak tady to máš. Vyhodil jsem ti to. Díky. To moje heal mluví za jednu ránu a jsem... A bacha jo, oni bývají tady, no je tam, to víš, že tam je. Oni prostě kempí takhle mimo, že ale... Nechte mě, já nemám hápko. Ale jak udělali nižší ty baráky tady, že jako... To... Alebo bacha na záda! No. Záda, vole, ty... Já říkám, že tam kempí. Tak jsem nebyl zorientovaný, já jsem se hrozně sečený a borca tady.
No to jsem viděl, že se soustředíš. Jsi dole? Nejseš? Bacha, u mě na střeše. Můžeš nějak dolů? Neuměl, a, ale tohle je nasáčkovaný na sebe hrozně. No jako... Milion bude. V ruci. U mě? Já vím, oni jsou dva minimálně. Dva. Jde nezazdí tady. Watch out. Jdeme ti to, kámo. Co? Tady to drží takový ty lana háky, tak musíš rozstřílet ty háky, co mají ty lana. Ono se ti to místnost otevře. To nevím. To tady ještě bliká. Ještě jsem to na té strategii. Ale za chvilku se pojím. Jo, tady. Ještě něco musí být. Jo, mám to. Ale furt to není všechno. No, tak ještě. Jo, tady ještě. Tyjo, jednička z fyziky, to je dobrý. Už tady nevidím, ale dobrý. To se nedá vzalat. Já levituju. Tak on to není žádný, to není žádný zázrak, jako to, co ti to tady má dát. Mě jako jo, na to, co tady musí zničit, tak je to celkem jako na chr. Bída. To nějaká velká bedna. Hej, ale tady tohle ti může asi... Ne, jak to myslí? Mám ho. Jo. Jo, jsem dobrý. To bych zrovna ani nechtěl. No, ale oni by ho chtěli. Já ne, já bych se trefil. Děkuji ti, vřele. A? Já pomoci. Jedu, jedu. Nem odkuč. Oba kopec. Ne, to jsou baráky. Ne, to bylo blíž, to bylo tady někde. A? Tady borec. Vyhoří tady ke víc. Lucifere? To jsi fakt netrefil. Sestra. To jsi neviděl, Feši. Jo, viděl jsem to. Viděl jsem, co sám před dvě teďka. Já vůbec chápu, já jsem se nemohl trefit vůbec. Ne, nehně být ty stráčí. Dobrý, on je hloupej. Sakra spad. Máš recall, buď rád. Já kdybych zemřel, tak už nemám recall. Help. On je tam ještě jeden. Erišku, pojď mě asi zvednout, já jsem v baráku safe. Počkej. Měl kašli, on má recall. Viděl. jak jste si prišli? Ne, prišli jste si pre smrť. Ještě taky demon, jak já vás dal dole. Čo ti jebe. To je ještě väčšia hamba. Tak je upřímnej. Tady on. No slyšel jsem střelbu. Potřebujel UAT právě, já nevím vůbec kam. Ale jel... Do zóny? Jako křepu, jo. Ne, on odjížděl od čopu. Co, jsou tady? Ne, jsou tady pořád. Ježíš, jsem se tady zase. Hele, já počkej, já použiju to holo. Já tak asi ne. Ale, jak ji budu říkat, ale jeden je tady, mě rozstříleli hned. Lagoval, nebo co to bylo? Ježiš, mělo to být všude. A spodpalím všetkých. Že jo, to už je po druhý. To už je po druhý, co mě Erik zapálil dneska. Zase hrál. No, jo, zase jsem hrál. Chce tě usmažit. Chce tě usmažit. Rajk je aspoň. Bright Fashion. Mm.
ne, on se zrovna pohl. Co tam střílíš? Ne, nic. Kde? Kaš, já ti pomůžu. Já ti pomůžu. Nikde. Ne, to je dobrý. Já si poradím. No, to jsem viděl. Ne, to je dobrý. Zůstaň tam, kde seš a já si tady půjdu hrát. Hoši, pojď tě moc vyhnout. Dostal, jo, dvě hlavy. To si ne. Dvě hlavy dostal. Jo. No. Jedu. Kde ho mám? Mám, že tam nejsou dva, aby se nezvedli. Prosím, máš tady teammate, kámo. Nemá on žádnou věci. Bro, where is your teammate? Call your teammate, to revive you. No need. Pass, bro. No need. No need. No. Teammate. Teammate je dokonce dva. My bugatti. Ne, to jsem taky viděl. Jo, co? Je ten druhej? Neřeknu. Je, on tam je takhle blbě. Pojď, pěkný to, já ti věřím. Vystrč tu nožičku. Yes. Ne. Yes. Bez ní fér, tady to. Jak jsi měl polkilama? Málo právě, proto si furt skečuju. Jako na to fakt, že jsou tři životy, málo. Hodně málo. 12. No tak to bych byl rád jako. Dobrý, takže máš 11. No, není to. Počkej na mě. Není to ani na 10 právě, to je to smutný. Dobrý se na tom líb jak ty. No. Tak je, vyhodím, čau. Ne. Ale ona se nám už docela kouše jako. Jako asi zvětšili, ne, ona je malá zóna právě jako. To nezdá, ale ono to jako nějak utíkalo ten čas. Ale nezdá se vám, že ta zóna je nějaká rychlejší? To nevím. Kdyby kvůli třem životům zvýšili rychlost zóny. Já jsem možná potom podíval, dlouho jsme hráli, tyjo. Protože se mi to nezdá, jako že bychom hráli nějak dlouho, teďka byla taková zóna, protože půl hodiny určitě nehrajeme. No. Nevím, že to jako víš co. To musel podívat na záznam. 20 minut trvá takováhle zóna. Tam se můžu hýlovat, ale potřebuji. Jo, ale můžeš jen bandáže a boosty. Paká jich tam hodně. Za hlavu ten jeden. Dej ten dostal hlavu, jo. Je jich tam hodně, kde jsou ti ostatní? Jeden je v baráku. Haha, já jsem ho nabejtil tou katanou. No má jsem už škrtl. Knock. Který je knock? Za kamenem? Tady tam. Jo, ale on je za plotem už. Já vás kryju, kluci, můžete tam klidně jít. Já jdu s katanou, jo? Jo, odjel mě v baráku, jestli jenom skrýt. Yes, tyjo, už jsem se bál trošku. Pěkný. Už jsem se trošku bál, jako. Peťo, mě to doběhnu zdvihnuť, stíháte? Jo, počkej, jsi tady? Kde seš? On tady, nahoře. Na kopci. Je tady bugina. Už jdu Erjo. Erjo? Už tam jsem, v pohodě. Erjo? Erjo. Co používá? Jo, říká ti tak hodně lidí, ne Erjo? Nikto, jsi prvý. Že jo? Aha. No já si říkám Erjo, jako si jsem byl první v životě. Nabereš mě prosím. Díky. Jej, ty máš všechny na Squadhouse, jo? Ne. On to neřekne, prostě. Jeď rovně, já mu najebu hlavu, jeď rovně, ale. Ne, kamo.
prosím tě. Mark the location. Help. Já u granát. Nokle jeden, je tam poslední, je tam poslední. Dobro něj. Jak tam běžíš tou katanou? Jak tam nabíjá? Jo. Pěkný. Prostě. Ani bych neřekl, prostě jsme hráli nějak dlouho. Já nevím. Mně se to zdálo jak hrozná chvíla. To mi říkám zajímavé, to byla skoro poslední zóna jako. Jak dlouho jsme byli, ukaž nám to. 22 minut, to jsem nechal. Cože? Divně. Počkej, tak to je ale málo na Erangel. Je to nějak. To je hodně málo na Erangel. Normálně je to tak 35, když máš jako win. 30, 35. Hm? 22 minut jsme hrali iba? No, to je nějaký zkrácený mi přijde. Hello guys, chci vás pozvat na Discord, kde máte možnost komunikovat se mnou, ale i s ostatními hráči. Přijďte si sem najít hráče na společné hraní, případně zahrát i se mnou, protože dávám k dispozici team kódy. Další výhodou je to, že hrajeme mezi sebou WoW roomky. Room ID i heslo je k dispozici pouze na Discordu. Přijďte se pochlubit vaším klipem či screenshotem, nebo odkazy na videa z vašich sociálních sítí. Odkaz naleznete v popisu každého videa na YouTube, případně na webu fishine.cz.